Podnikáte? Rostete? Nebo naopak? Firma vám přerůstá přes hlavu? Nestíháte všechno sami uhlídat a tak je pro vás její fungování trochu jako black box? Honíte zakázky, hlídáte peníze na vstupu? Honíte odběratele, hlídáte peníze na výstupu? A pak čekáte, co na vás na konci měsíce zbyde? Rádi byste si na to však posvítili a zjistili, jestli je ve vaší firmě něco neefektivního. Jenže to, co zjišťujete, vám dobré indicie nedává. A tak to zkoušíte naslepo s lidmi po zlém, po dobrém, po zlém a zase po dobrém, ale bez jasného výsledku? Zkuste něco jiného. Zkuste JobTet, webovou aplikaci na řízení zakázek, fakturace, efektivity a motivace lidí. Rozdělte zakázky, přidělte manažerům jasnou odpovědnost za jejich vedení a využijte podklady v procesu přípravy budgetu a při fakturaci. Nechte své manažery organizovat svou práci a práci exekutivců. Velmi jednoduše pak sledujte v reálném čase výkony na jednotlivých zakázkách a interní nebo nepracovní aktivity. Náš klikací timesheet vaše lidi nezatíží. Vykazované výkony se pak do jednotlivých zakázek promítnou oceněné hodinovými sazbami, takže uvidíte nejen hrubou marži, ale také zisk po zakázkách. Ale hlavně, využijte pozitivní motivaci svých lidí vázanou na výsledky. Vy i vaši manažeři budete moci sledovat výnosnost zakázek, získáte podklady pro jednání s klienty, informace o efektivitě vlastních lidí, podklady pro jejich motivování, odstraňování konkrétní neefektivity, přehledy ziskovosti v různých úrovních detailu a také dobrý pocit, že se ve svém podnikání opět vyznáte. Zkuste JobTet. Napište si osobní prezentaci a uvidíte sami.